Lektor na online lekci prosí studenty, aby si zapnuli kameru. Ale někteří to neudělají. Říkají, já vidím lektora a to stačí. Proč to lektor pořád chce? Já jsem Jitka Pourová, lektorka češtiny pro cizince a taky prosím studenty, aby si zapnuli kameru. Řeknu vám, proč je to důležité. Každá lekce má atmosféru a dynamiku. Lektor chce mít dobrý vztah se studentem a rozvíjet ho. A k tomu je potřeba, aby se viděli. Když se student i lektor vidí, je to plus pro oba. Komunikace je moc důležitá. Verbální i neverbální. Když máte zapnutou kameru, učitel vidí, jak reagujete. Pozná, jestli rozumíte, nebo jste se ztratili. Taky vidí, jak vyslovujete, jak pracujete. A vy můžete sdílet svůj monitor a ukázat lektorovi, co potřebujete vysvětlit a podobně. A to samé platí obráceně. Vy vidíte, jak lektor reaguje. Vidíte, co a jak říká, jaká dělá gesta. Představte si teď situaci. Vy máte zapnutou kameru, ale lektor nechce a vy vidíte jenom černý monitor. Nevíte, co lektor dělá, jak se tváří, jestli je koncentrovaný. Nepříjemné a absurdní, že? A podobně se cítí i lektor, když nevidí studenta. Studenti někdy říkají, že nejsou v komfortním prostředí. Nemají uklizený byt, jsou tam další lidé, nechtějí ukazovat svoji ložnici a podobně. Rozumím. A můžeme to vyřešit technicky. Každý program, Zoom, Skype, Google Meet, MS Teams, má možnost nastavit si individuální pozadí. Vy budete vidět a za vámi bude například moře, hezký byt, nebo taky nic. Je to docela zábava, vyzkoušejte to. Někteří studenti argumentují, že jsou v kanceláři a nemůžou mít zapnutou kameru a mikrofon. Potom je otázka, jestli chtějí mít lekce. Kancelář s kolegy není dobré prostředí pro studium. Je to vaše situace. Přemýšlejte, jestli můžete v práci jít na lekci do extra místnosti, nebo jestli můžete změnit čas a místo lekcí. Diskutujte s lektorem, hledejte řešení. Protože chcete, aby vaše studium bylo efektivní a kvalitní. Online lekce jsou fajn a většina lektorů umí učit dobře online. Pamatujte, když si student nechce zapnout kameru, dělá si studium nekvalitní. A to určitě není váš případ. Přeju vám hodně úspěchů nejenom v online studiu.